zelení. Šíma, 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 šíma. Duna, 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 ještě, ještě. Svatého Martina, včetně úžasného ohňostroje a koncertu Žalmana a podobně. A že se ten start CVVZky povedl. A přímo na samotný začátek já si dovolím pozvat na jeviště náčelníka dnešní CVVZky, Martina Paclíka alias Koudyho, aby se vám představil a pronesl pár hřejivých slov. Tak ahoj. Nebudu zdržovat, protože máme pro vás dost zásadních informací, které by měly zaznít ještě dneska. Já vás tady ještě taky za sebe vítám v Jihlavě. Je to krásné město, to určitě zítra poznáte. A poznáte taky možná, už nebude to trvat dlouho, čím ta Jihlava, kromě toho Ježka, je taky proslavená. Takže já vám všem přeju a nám všem, ať se CVZka podaří, ať si to užijete, ať načerpáte plno energie do další činnosti s dětma a aby tato CVZka pro vás byla přínosem a abyste prostě na ní vzpomínali v dobrém. Takže ať žije CVZka 2016 v hlavě. Takže tolik Martin alias Koudy. Možná si dovolí připomenout, že dnešní CVVZka neprobíhá od dneška jen tak náhodou. Všichni víme, že svatého Martina a Martin má dneska svátek, takže všechno nejlepší. Dnešní ceremoniál poctil svou návštěvou i významný představitel města Jihlavy a zároveň šéf kulturní komise, pan Vítězslav Šerek, a já ho také poprosím, aby se nás přišel představit a pronést pár slovíček. Dobrý večer, milí přátelé. Slyšel jsem smích, opravdu jsem Šrek a nejsem zdaleka tak významný, jak jsem byl uveden. Nicméně, když mi Martin Paclík zavolal a požádal mě, abych vás přivítal jménem statutárního města, tak jsem to přijal moc rád, protože když se v Jihlavě řekne Martin Paclík, tak se všem vybaví práce s mládeží, volný čas a lanová centra, takže Martin Paclík. A když jsem pak ještě četl, že je do toho zapojen Dům dětí a mládeže a významné jihlavské střední školy, tak jsem přesvědčen o tom, že budete v moc dobrých rukou. Četl jsem váš program, zaujalo mě místo vašeho ceremoniálu, to je skutečně genius loci, které se v Jihlavě jen tak nepotká. Já to místo mám hrozně rád, protože tady často běhám, akorát když tady většinou běhám, tak tady bývá něco, co tady dneska není, ale to určitě pochopíte za chviličku. Váš program je pestrý, nabitý, já bych chtěl, aby k vám Jihlava byla vlídná, abyste si Jihlavu užili, aby se vám povedly všechny semináře, přednášky a všechno to, co máte připraveno. A chci vám říct, že v dnešní době, jak si materiální hodnot a konzumu si nesmírně váží všechny lidi, kteří pracují v dětské sláveží a váží si všech dětí, mládeže a jejich rodičů, kteří jsou rádi, že s těmi dětmi někdo pracuje. Užijte si Jihlavu, díky.